Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 59, strana 2, cvičení 4, přečteme si zadání. Příklady vypočítejte. Výsledky příkladů, které jsou větší než 0 a zároveň menší než 11, vybarvěte žlutě. Dobře, k tomu dojde, ale nejdřív příklady vypočítejte. A k tomu bych si na začátku mohl vzít číselnou osu. Ale co budu počítat? První sloupeček 14 minus 4, 44 minus 4, 54 minus 4. Dobře, tak číselná osa už ji tady mám. Tak 14, to je tady. A všechno bylo minus 4. Minus 1, 2, 3, 4 a jsem na celé desíce. 44, Mínus 4, tak to je takhle. A jsem zase na celé desíce. Tak 54, to je tady. Mínus 4 a jsem zase na celé desíce. Rovná se 50. Takže já, když tady z toho menšence poškrtám, zničím všechny jednotky, které tady mám, tak se dostanu na celou na celou desítku. Tak, teď to zkusím tady. Takže jak to bylo? 14 minus 4 rovná se 10, 40 minus 4 rovná se 40, 54 minus 4 rovná se 50. A teď sami. Výsledek 12 minus 2, 10, 42 minus 2, 40, 52 minus 2, 50. Já si myslím, že umíte ničit ty jednotky tak, abyste se dostali na celou desítku v těchto, v tomto typu příkladu, ale my to tady máme ještě něco dělat. Čili větší než 0, takže takhle rychlá číselná osa, 0, větší než 0 a zároveň menší než 11, takže 11, takže takhle. A má to být a zároveň, čili má platit oboje. Tak fajn. 10, vejde se tam, těsně, ale vejde. Je tady před jedenáckou, čili je tady mezi. Je to větší než 0, je to větší než 0, je to menší než jedenáct, šup s desítkou tam. 40, tak to je někde tady, to ne. A 50, to je ještě někde dál. Takže ty nic. 10, opět, ano, to platí. 40 a 50 neplatí. Zajímavé, rychlé řešení. Jo, je to tak. Takže fajn. Dopočítejte, označte žlutě a já si myslím, že budete úspěšní.